Tvůj miláček, viď? Kámo, já mám infarkt. Teď nám řekni znova, co se děje. Sterakdeli vydal video City Skyline, který jsem jen tak mimochodem včera natáčel rovnou 3 díly, takže zase budem, ty kopíruješ Sterakdera. Sterakderyho, ty to kopíruješ, to teďka dělají všichni. Ty vole, proč to vždycky natočím jako první a vydám jako poslední? Tak ho, nemám tak rychlý render, no. Přišel jsem ze školy, dal jsem to renderovat, už mám 43%. Ty vole, to je tak přižarně pomalý. Ale co bych vás pro vás neudělal, že jo, ve Full HD, ty. Full HD a ujo, no to určitě koukáte v té nejhorší kvalitě, abyste mě nasrali. Takže, až budete říkat, že Smrtelnost kopíruje Sterakderyho, koukněte se na toto video, bude přístupné. Furt, já chtěl natočit to, jak se to jmenuje teďka, Modern Blade. A zase to někdo natočil, tak jsem se na to vysral. Chtěl jsem natočit Kerbal. Všichni, asi 3 začali natáčet Kerbal. Tak jsem to se na to vysral, pak jsem to natočil, a když už tam ty to otočili. Ano, sporem, takhle to vypadá. Na spore mám copyright, tady je moje. To mi neukradnete. A Supreme, ten mi nikdo neukrad, ten nikdo nehraje. Ale ty vole, co mi ještě vemete? Mám tak málo příležitosti a vy mi to ještě takhle ničíte. A to už se mi stalo tolikrát. Chtěl jsem točit Assassin's Creed. A zase všichni začali točit Assassin's Creed. Buď jedničku, anebo tu 4. Takže to by zase bylo, ty kopíruješ. To je prostě pech.